That was wild. Feel my wrath. Bože, to jsou ty nejhorší jogové ever tohle. Na čem hraješ? Na klávesnici. Víte, proč se Fortniteu říká, víte, proč se to jmenuje Fortnite, ta hra? Protože v noci končí. Počkej, to je hodně špatný vtip, ty vole, ale... No, chápete, jak to myslím, jo? Řekni nějaký hrozně srandovní vtip, tvoje Elo. Je sá vtipný, vole. Yes! Je to tam! A Mlemy potřebuje najít Silence. Mlemy? Měl jsi na ruce sovu, ty debile! Ježiš, to je takovej kokot! Ježiš, to je takovej debile! Ježiš! Našel vlka! To se tady nehodí! Xandra, je to fakt sračka, je to fakt, ale úplně absolutní sračka, ne? Prosím tě, Xandra, ty nemáš vůbec žádnou, ale jakoby percepce reality prostě. Tohleto je třeba ale úplně jako absolutní sračka prostě. To je taková sračka, že bys potřeboval dvě hajzlbáby na to, abys ten záchod uklidil. Ani přes meč mi to nevychází. A takhle je to v pořádku, že máte mladší cílovku, že jo? Zatímco třeba hrdinovi diváci, tak rostou s hrdinem. A až bude hrdinovi 50, tak všichni jeho diváci budou mít 30 a budou všichni šťastní a spokojení. Zatímco až já budu mít 50, tak všichni moji diváci budou už dávno mrtví. O kurva! Další kolo, tyjo, tady hraju znova Cervanta. Insane, jako. Ještě několik let. Jinak chcípnu hlady. Jako zase je pravda, že kdybych náhodou byl jakoby tak v prdeli s penězma, tak jako první tak sežeru Mirku prostě. Takže já jsem na tom vlastně ještě celkem jako v pohodě, dá se říct. Tak a zase to samý. A neříkej mi, že má zase na ruce štít teďko. To by bylo jako fakt zvláštní. Jsem to stisknul tak silně, že jsem normálně vypnul tu hru z toho. Tak, oboje jsme vyhráli. Co to je, Xandre, prosím tě? To je song z nějakého obskurního YouTube kanálu, který má 35 odběratelů. Počkej, oni stojí jenom 1500? 1500 za Metalliku? Ale tak to je na hajzl snad, ne? Za 1500 si jdeš na hajzl. To bych jako věřil tomu, no. Oni teda obecně moji diváci nejsou pitonci.
Hearthstone umírá jako JJ Pasákový stream, tak ale jakoby rozdíl mezi Pasákovým streamem a Hearthstoneem je to, že Pasákův stream nikdy nežil. Jo, takže tady jde o to, že zrovna Hearthstone má hodně se ztratit, no. 12, 13, 14, 15, 16, je to jedna off. Nebo vidím špatně. Určitě vidím špatně a je to letal. Já vždycky nevidím letal, nikdy. Okej. Totální upřímnost, okej, tak. Já jsem Lolko hrál na streamu asi jednou, asi před půl rokem. A potom, co mi lolkový klient totálně oddělal systém, kde já jsem musel přeinstalovat oba dva kompy, jak streamovací, tak normální herní, protože ten klient je totálně vyjebaný prostě a doteďka nepředělal ani od Riotu, tak jsem to odinstaloval, smazal jsem kompletně celou kešku, napsal jsem Riotům request na vymazání accountu a ať táhnu do prdele s tím klientem prostě. V životě jsem neviděl horšího klienta, než ten, co je aktuálně pro lolko prostě, to je úplně strašný. Kámo, to si děláte piču. Tohle to je na YouTube prostě. Tohle to je na YouTube. Shadow vs Minecraft LOL Pstruh vs Bear Hearthstone. A Hearthstone ještě to má. Jeden jsem přišel dát dislike. Vyhráli jsme. Co to znamená? Je to tam! Konečně jsme prolomili tu zatracenou smůlu, která tady byla pořád. Ladies and gentlemen, we got him. Hezká práce. Děkuji všem a podívejte se potom na záznam, který budu dávat na YouTube, protože takhle prostě pícháš nějakou holku a ta holka ti řekne, že máš malej penis. A ty řekneš, to je pravda? Můj penis je enormní. Já pamatuju se, jak jsem byl jednou tyjo na nějaký degustaci vodky. A ochutnal jsem jich asi 13. A všechny chutnaly úplně stejně. Vůbec nechápu, jak lidi rozeznávají vodku. A pak teda druhý level jsou lidi, kteří rozeznávají absinty. Vůbec nechápu, jako. Kdyby tam vedle své postavili lékařský lihy, tak to nemá rozdíl. Mezi sebou. Hibari shibari. Pane shibari je svazování. Takže ten týpek, který právě teď dal sub, tak je sexuální bestie. Doporuč. Do you know somebody with autism? Já si taky nechám na ADV čina. Tak cool. Jinak, co se tady stalo? To je z té druhé strany nějaký cast nás vypnul, jo? Klaude, ty jsi fakt píča. Cože? Jsi píča, půlnul jsi to ty. Kdo mě zase posunul, ty vole, na toho bose? Ten člověk, který dělá ten scénář, tak ho napadlo, že já jsem jakoby karetní hráč. Takže mi dá do ruky kreditní karty, které já rozdám tomu zbytku. Chápete tu logiku prostě, jo? Neuvěřitelný. Jako, náš acting level byl druhý. Fálenka, tak oni si mysleli, že to je food blogerka, tak jí dali do ruky jídlo prostě, jak tam žere a nedělá vůbec nic a Fimlar, jakoby, že je herní youtuber, tak mu dali do ruky ty Pokémony, nebo počkej, Pokémony, to byl Mario, aby tam hrál toho Mária a já ho tady takhle vyruším, že tady po něm házím to jídlo, jo. To je celý scénář, jako jo. Neuvěřitelný. Tak jenom jste pochopili, jako o čem to je, tyjo, jako. Opravdu to byla ale hrozná prdel tenkrát. A nebylo to ani špatný finančně, čověče, tyjo.